hokus pokus. Ještě jsem to nikdy neviděl na vlastní oči, jak chci to vyzkoušet. Coca-Cola s Mentosem, jo. A udělám to tak, tam zkusím dát 4. Do 2litrové Coca-Coly jsem hodil litr. Tam hodím 4. Vidíte, jo? 4. A rychle to zkusím zadělat. Jestli se mi to podaří. Bylo for free, jo? Podařilo. Ale asi jsme zjistili, že když tam nejde kyslík, tak to asi nemá ten efekt. Jo. Tak to zkusíme povolit. Natáčíš to, jo? Jo. No. Když to asi nefunguje, jo? Coca-Cola a Mentos je prostě fake. Jo? To je fake. Šumí to do Coca-Cola bez bublinek akorát. A zkusíme druhý pokus. Tady máme zbytek Coca-Coly. Dělám starou etiketu. Někteří vymysleli. Reklama. Reklama. A zkusím tam hodit Mentos a nebudu to zavírat, co to schválně bude dělat. Jo. A hodit tam schválně taky 4, jo. Jo. No. Tak co si o tom myslíte? No? Takže Coca-Cola a Mentos je prostě fake.